Vystříhá se na den nemilé, pokorná jazánská káže budu pratošile. Dominiku, ty jsi sám. Tak pojďte chlapi. Běžte kluci, honem. Já tady počkám ještě na ty. Tak David, ty Lukáše, pojďte. Já mám tady, já mám. Půjdeš na velké, že? Ten půjde na velké, pojď na velkýho koně. Já mám předůlku. Jasný. Ty pojď na malý. David. Tak pojď. Já mám předůlku. A na hlavu opřed. Pojď blíž ještě, tak. Kšefty, který nejsou naše. Vedle, nevadí. Zvlášť když tyhle chypáš Skoro. amatérek drzej. S námi ty měl možná šanci Hezky. vinné. Život nezná Skoro. toleranci, jestli on tak mi ne. Skoro. Dajte, pojď na věcí. Nezoubej, takovou báseň než. Výborně. Je tam, podívej. Drží za uchy. Musíte říct mysli. 16, 17. Vy máte 19, 18, 19. 18, 19. Máš to všechny? Jo. A velký do velká. Tady vyroste nás Sotva strom, co roste v lese, na chvíli dostane se, takže se vám měnit přímo před zraky. Krček, kluby, pěnec dneska, diváci rád divák tleská, jaké se to u nás vyvíjí zázraky. Doufám, že se jim podaří dát mi zase dohromady. Než by kouzle zamečelo, Tady jsou takový malý rybičky. A ona chce velkou, ale panáčku, podívejte. Ne, tak Dědeček pomůže a bude chytat velkou rybičku, teď ona ví, co má dělat. No jo. za to očko tam, jo, dole. Tadyško, jak je? Dobrý, no. Pojď, já si tě vezmu k sobě do jezírka, pojď, budeme plavat spolu, víš, tady. Budeme dělat rož a dva, jo? Já neumím. No, to tě naučíme. Pomale, nežej se na vodníka a chytej. To, co schytala. Tak, skoro. No, a nedaří se to, zase se to nedaří. Ty vodníku řekni. Já mám radost, mě to zase zůstane. Jo! To byla šikovná holčička. A řekni mi, jak se vůbec jmenuješ? Kolik má chytou? Jedna stačí. Řekni mi, jak se jmenuješ? Simonka Bejstová. Simonka, no Simonky znám sami šikovný holčičky. A ta Brichtová, ta je nejšikovnější teda. Vodník ví úplně všechno teda. No já jsem takový všechno vím, všechno znám, ale jsem nikde nebyla. Ne. Chceš perníček? Jak se říká? Co je za úkol? Pojď sám. Za mnou vaří. Pojď se mnou. Ahoj, děti. Jo, takhle. Tak, až kolem pavouku. Nesmí spadnout, no. Zpátky, teď zase otáčí. jo, došáhneš tam. Každého dne prohlížej zrcadlo svého srdce a dobře je oprašuj. Chceš to slíst nebo ti mám vzít?
Já tě vezmu, pojď, hop, a pro bonbon. Síly v čínském horoskopu. Co děláš, Eliško, mám vystřelit dělávka. Pod řemenem osudu tvůj duch nezakolísá. Určitě ti prospěje i věru není nad znamení, v něm se mistři rodí. Co pak tady mají, David? Člověk v klísním těle asi občas díky musí. Vím, že je to neveselé, let kdo se ti hnusí. Ale proč nám nevadí krysí zvyky, s tím si každý poradí, ten druhý ať se stydí. Sil v čínském horoskopu drak anebo krysa. Pod břemenem osudu tvůj duch nezakolísá. Určitě ti prospěje i to, co jim škodí. Věru není nad znamením, v němž se mistři rodí. Člověk zní to hrdě, pyšně pravil, kdo si kdysi. Lidé ale chovají se k sobě hůř než krysy. Dobrý. A pojď. Půjď za mnou. Pojď si založit, pojď. Pozor, pouštím. A nech tam tu střechu, jo? Ani by sousedi by nadávali, jo? Nech tam tu střechu, jo? Pozor, pouštím. Teď! A tady máme slečník. Takový velký? No, to ne. Pouštím. A jak to pustím, tak já půjdu dál, aby mě to nespadlo na nohy. Drž to. Drž to. Pozor. Ať nehodíš kamen tady na hlavu. Tak, pozor. A jak to pustím, tak se trefíš, jo? Pouštím. Šimonka a Natálka 75 a 78. Tak, na krkech to tady nenecháte, nezapomenete. Dobrý, už mám tady ještě 76. Standa. Tak, děcka, Mám to vypít. jo. Jestli tak víte, co my jsme tady za pohár. Znáte to? O čem je... A? Výborně, ty to znáš a já se ráda parádím, takže mě navlečeš tady ty korálky, tobě to dám taky, ty taky zvládneš, myslím ty malinký. Ještě nemáš razítko. Ty chceš ty veliký, můžeš. 77. A Karolinka? Karolinka taky zvládne ty malinký, že jo? To je šikovně. Je, děcka, pojďte za náma, nebojte se. Pojďte si pro razítko. Pojďte si pro razítko. Dobrý. A máme to se zpěvem, to jsme tady ještě neměli, to je paráda. Jako mamíce to má Simonka. Mati, co jsme říkali o skle? Skloně háč sám. Podívej a pomož to rozstřídit do kontejneru. Pomůžeš nám to? Kam to patří? Sklo? Jak sklo? Pomalinku tak. Super. Beky, taky to umíš? Mati, a co jsi z toho zapamatoval? Budeš házet odpadky v lese? Nesmíjou se rozhazovat odpadky, že? Nikde. Mati, to bylo sklo, ale ne. No nazdar. Co? Ahoj. Tam hodil. Toto? Ne, to je plast. Aha. Tady, žluté. Beky, ne? Dneska to jsou ale kšefty, no Mati se směje, ale nejde. Tak, a teďka pík. Tak, pojďme dáme synka, pojď. Pojď do kyblíka. Pojď do kyblíka. Vidíš to. Nebudeš chodit, ne? Přece tak daleko. No a pojď teda trošku. Tak, a ještě jeden, no.
Šikovný Jení. Tak my vám ještě zacvičíme na rozloučenou. No podívej, budou cvičit. Hele, Filip, hele. No to bych jí zrovna vstali. No, rodičové můžou taky. Ano. Tak ahoj. Příště nahoru. Holky. Počkej, mi to spadne, ale. Tak dělej to, dělej. Ještě. Podívej, děti staví, vidíš? Já ti to podržu. Víš, postaví, víš? To neuvědomil. Jak to zvládá. Dobrý. Jo. On víš, že dostane odměnu sladkou, ne? Tak zvládnu. Díky jsou pro malý děti. Výborný. Co tam bylo za krásný? No dívám se. A karkulka červená tam byla? Nebyla, byla. A vlk nesnědl babičku? Nesnědl, babička tam byla taky, jo? Tak je to dobrý. Tam byla. Tak si jen kokino. Tak si jen kokino, ještě jedno. A prověříš tunelem? Prověříš tunelem? Tak. No to ještě. No, paráda, že jo? To znáš? No tak lezu.